Přijedeme, jo? Takže vítejte v klubu Evropa. Dneska tady sedíme s Markétou Gregorovou. Je to náš v podstatě úvodní stream, takže doufám, že vás bude bavit až do konce. A dneska se budeme bavit na témata, jak vylepšit Evropu, jakým způsobem vlastně Piráti postupují k tomu, aby ty změny, po kterým všichni voláme, jakým způsobem Evropu upravit, pokud s ní nejsme úplně spokojení. Je to vlastně o naší nějaké aktivní snaze nějaké návrhy předložit, takže já bych dneska Markétu rád přivítal. Zároveň tvá pozice je předsedkyně Evropské pirátské strany, takže máš zároveň šanci s těmi ostatními pirátskými stranami koordinovat ty vaše programové body. Jak teda vylepšit Evropu? Možná bych ti dal teďka rád slovo na úvod, co jsou vlastně ty hlavní body programu, které se Piráti snaží prosadit. Tak já tady budu mluvit, děkuji mnohokrát za slovo a za úvod krásný a vítám všechny i sledovače, posluchače a tak. A já tady budu mluvit právě o tom takzvaném upgradeu, co určitě někteří zaregistrovali na našich banerech nebo v propagačních materiálech. Je to totiž takové možná trošku neznámé slůvko, co to znamená ten upgrade. Znamená to, že nám se líbí, co Evropa dělá. Nejsme nějací právě kritici, kteří by říkali, že všechno je jenom špatně, ale myslíme si, že vždycky se dají věci dělat i lépe. A to je to, co právě chceme dělat v tom bodu upgrade. Jednou z těch částí je důležitý vlastně, aby se ta Evropa uměla prodat, protože všichni teď jako sledují a obávají se, že Evropská unie nám začne trošku jako hnědnout. Prostě různí extremisté a populisté se začnou, a nejenom v České republice, dostávat vlastně do toho Evropského parlamentu, a oni se vezou vlastně jenom na vlně bezduché kritiky, když to tak řeknu, která nemá úplně oporu v tom, co se tam reálně děje. No ale ten problém je, že ty lidi vlastně neví, co se v té Evropě děje. Takže pro ty populisty a extremisty mnohem snaží pak zmanipulovat ty lidi do toho, aby jim uvěřili, že je všechno špatně a Brusel nám všechno zakazuje a nakazuje a tak. No a jedním teda vlastně naším bodem a důležitou součástí je de facto říkání těm lidem, co se tam děje, otevírání toho parlamentu, ztransparentňování různých procesů a věcí. Už teď je třeba možné připomínkovat různé návrhy legislativy, ale málo kdo o tom vlastně ví. Jak to, že o tom málo kdo ví? Protože to není třeba dostatečně i českými europoslanci sdíleno a propagováno, což je velká škoda. Takže na tom určitě chceme zapracovat, abychom si prostě nenechali tu Evropu vzít tady těmi populisty typicky. Další součástí celého toho upgradeu tak je samozřejmě naše budoucnost, což je vůbec vyzní jako fráze, ale jsou prostě děti, když tak řeknu, prostě mladí lidé. A je extrémně právě důležité i v boji s těmi dezinformátory a podobně, aby ti mladí lidé byli schopni vycestovat ven a poznat, jaký je to za hranicema doopravdy, co se tam reálně děje, jestli jsou pravda o tom, že Francouzi jí jenom žáby, nebo jak to jako je, a jestli někde prostě jsou nějaké problémy. A navíc to rozvíjí samozřejmě i jazykové schopnosti, což rozvíjí celkově jako schopnost učení se nových věcí a tu otevřenou mysl. A proto se chceme zasoustředit na Erasmus, což je jeden z nejlepších projektů Evropské unie. Z něj měla jako vypíchnout jednu věc a navíc i nejznámější, tak tohle se vážně povedlo. Ale opět, je tam možnost ještě navýšit finanční prostředky. Ty se teď sice na konci období toho posledního europarlamentu lehce zvýšily, ale ještě jako je prostě možné vždycky navyšovat. Ale samozřejmě je důležitý i to, řekněme, zkvalitnit a zefektivnit, aby tam byla opravdu kvalitní zpětná vazba ohledně toho, co se tam ti lidé dozvěděli, jak to tam funguje, jestli tam někdo vlastně jenom nemrhá svým časem, jestli je tam dobrá návaznost předmětu, zpětné uznávání samozřejmě a podobně. A na tomhle se vždycky dá zapracovat. Další samozřejmě součástí je, že velkým problémem pro mnoho lidí jsou finanční prostředky. A to nejenom pro vysokoškoláky, ale například i pro středoškoláky. Z nich si myslím, že ještě méně ví, že můžou vycestovat takto, a pro ně jsou ty peníze extrémně důležité, ten nemají de facto jako možnost ani vlastního zdroje příjmu, to jim třeba nebylo 18, že jo. A pro
je důležitý právě se soustředit na ty dotační programy, aby vycestovat mohli a poznali ten svět záhy vlastně, což jim pomůže v dalším studiu úplně neskutečně a v dalších možnostech i životopisu a podobně. To je ten Erasmus a pak je tam samozřejmě, celý to ještě tak jako propojuje a obepíná i řekněme doprava a ten fakt, že chceme být prostě tím centrem, tím hubem prostě té Evropy, protože my jsme v úžasné poloze vůči Evropě a můžeme různě vycestovávat a momentálně nejsou úplně dobře vyřešené různé návazné spoje. Hodně se to řeší prostě letadly, což prostě není úplně nejoptimálnější ani třeba nejlevnější. Když by se vybudovali, dobudovali, když to tak řeknu spíš, různé železniční sítě a vytvořily se vlastně vysokorychlostní železnice, tak najednou to není jenom o tom snažším vycestování a to třeba jako teda podporuje ten Erasmus, ale je to i o lepším možnostech třeba práce v zahraničí a práce v příhraničních regionech, což už samozřejmě zažívají některé regiony teď. Nicméně typicky prostě nějaká ta část takzvaných, jak jste říkal, jak Sudet, bývalých, pardon, tak tam je často vysoká nezaměstnanost. Já osobně pocházím z Mostu, takže vím, že ten prostě problém v téhle oblasti je velký. A zároveň ty lidi mají de facto za jako kousilínek Německo, Drážďany a podobně. A i možnost tam prostě i naučit třeba jazyk, nebo jít pracovat a podobně, ale pokud tam prostě by do té práce museli jezdit buď drahým autem, nebo tam dojet trvá, protože ty návazné spoje jsou strašné, prostě 3 hodiny nebo 2, tak tam nikdo do práce jezdit samozřejmě nebude, ale když to bude prostě trvat půl hodinku třeba, Shinkansen, přesně tak, tak proč by ne, a takhle se úplně ta mobilita vlastně lidská ještě víc zvýší a to je přesně to, co chceme, aby ten svět byl jako efektně propojený a lidi se od sebe navzájem vlastně učili a tak, myslím si, že to zní jako ideální svět. Jo, skvělý, děkuju za vyčerpávající odpověď. Já bych možná ještě se vrhnul na některé detaily tady těch několika odpovědí v jedné. Když se vlastně bavíme o tom, jak to reportovat, to, co se vlastně v Evropské unii děje, a tak, jak jsi to načal na začátku, jsem se díval, že ty máš vlastně součástí této odbornosti je i PR. Jakým způsobem vlastně by mohli nebo chtějí Piráti vlastně referovat o těch svých úspěších nebo vůbec práci, kterou odvádějí v Evropském parlamentu? Máme štěstí, že už jsme teď seděli vlastně v tom Národním parlamentu, takže známe nějaké základní postupy i PR-ové právě, sdílení tiskových zpráv, tiskové konference, práce s těmi médii, aby prostě tam byly ty dobré vztahy. Nebo jsme třeba spustili tu webovou stránku piratipracuj.cz, kde je přesně úžasně vidět a dás to kdykoliv nalinkovat, co už ti naši poslanci udělali. To je samozřejmě jedna část, kterou naprosto skopírují, v principu sharing is caring, sdílení láska, tak skopírují europoslanci. Nicméně Evropský parlament pracuje malinko hodně jinak než ten český. A já jsem se bavila s docela hodně novináři, které znám třeba v Brně, ale i jako po republice, jak to, že se o té Evropské unii tak málo v těch médiích reportuje, tak málo mluví. A když už, tak je to něco spíš kontroverznějšího, co často nevykresluje tu unii buď ve správných nebo jenom negativním světle. A oni mi říkali, že právě tím, jak je ten Evropský parlament jiný, tak se k ním ty zprávy nedokážou dostat v nějaké podobě, ve které by to mohli publikovat, aby to vůbec někdo přečetl. A bohužel, nebo samozřejmě je to tak, ty noviny pracují, nebo fungují, existují na principu čtenosti. Takže když nebudu mít žádné čtenáře, budu se reportovat, takové servery samozřejmě už existují, jo? Ale prostě mi to potřebujeme dotlačit i do toho mainstreamu, když tak řeknu. No a ti právě potřebují, podle mě, a myslím si, že na to můžeme zapracovat, aby jim to ten europoslanec fakt předžvíkal, když to tak řeknu, a dal tak, aby to mohli prostě publikovat. A oni to pak publikovat budou rádi. To mi většina těch novinářů jako potvrdila. Jo, když nám prostě ty zprávy dáte tak, že jako půjdou publikovat, tak to uděláme hrozně rádi. Ale teď to prostě nejde, protože asi tam není nastavený nějaký dobrý proces mezi těmi europoslanci, co tam byli doteď, a právě těmi novináři. A to chceme rozhodně napravit. Druhou součástí jsou samozřejmě i různá média, sociální sítě a tak. Já si myslím, že
právě jestli chceme zabránit něčemu, jako byl třeba checkout, jako by byl checkout a jako byl právě Brexit, jmenovalo by se to pravděpodobně checkout, a nechci o tom ani přemýšlet, tak jsem to rozstýlená zvukem. Je právě potřeba lidem vysvětlovat, že jo, co ta Evropská unie pro ně dělá, ale když se to k ním nedostane, tak to nepůjde. A já jsem se třeba dívala na různé europoslance, jak pracují s různými sítěmi a podobně, a třeba nikdo nemá, nebo jsem to nenašla, anebo nemá úplně používaný a kvalitní třeba YouTube kanál. Ale jak pro boha, to teď používá naprostá většina mladých, kteří právě budou i ta budoucnost, která bude volit ty další a další. A oni potřebují vědět, co vlastně, o co jde, a nepotřebují, aby se jim ten Brusel ještě víc a víc vzdaloval. A na tom bych chtěla zapracovat, právě aby jsme se jim přiblížili i nestandardními kanály, které bych ale chtěla, aby byly standardní, protože prostě nejsme už v 20. století, musíme se posunout trochu dál. A samozřejmě ty média se vyvíjí, teď třeba hodně lidí si myslí, že jede Facebook, ale Facebook je ve skutečnosti dávno mrtvej. Ale ten tenhle streaming ne. No, schválně, kolik lidí to sleduje. Kolik lidí by to sledovalo na Instagramu? Co mi vlastně taky šlo v tom dotazu, že vlastně možná ten důvod, proč se takhle jako vzdalují poslanci Evropského parlamentu, je v tom, že o nich jako kdyby není slyšet, jo? Že vlastně neumí doručit, a vlastně bych očekával zrovna od Pirátů, že budou vládnout těmi technologiemi, budou umět oslovit to auditorium, tak já jako doufám, že v tomhle případě to bude dobrá změna k lepšímu, že vlastně ti, kteří dneska co fakt volba mít nechtějí a říkají si, děti je to vlastně jedno, když jsme malá kapka, nic se tam nestane, tak zrovna bych jako očekával, že když zrovna Piráti čeští jsou vlastně úplně nejsilnější v partaji v rámci Evropské unie, takže tady můžeme prostě nějaký kurz nastavit, nebo můžete. A takže vlastně v tomhle ohledu mě přijde zajímavé to téma, jakým způsobem reportovat o té své práci dál. Třeba zrovna dneska, já mám teda spoustu YouTube kanálů na různé blbosti, jako třeba hra na hru růžové ukulele, a dneska jsem si ve vlaku založila kanál, na kterém budu reportovat europarlamentní činnost případnou. Když ne, tak tam budu reportovat prostě jenom politickou, že jo, kterou dělám pořád, nebo aktivistickou, takže a bude to. Tak místo žumpy musíme prosadit kanál, který to musíme doručit. Já bych teda ještě vlastně jedna věc, která mě zaujala na tom v rámci té infrastruktury a dopravy. Myslím, že měl tady s námi být, anebo ještě bude Janek Rubeš, který připravoval vlastně nedávno díl Hanes Guide, kde se dostal do Brna a vlastně viděl, v jakém stavu je tam nádraží, a já teda jsem, jak se v Brně objevuju občas, tak se si to nikdy člověk takhle jako do detailů neprožije, jakým způsobem vlastně jako v rámci třeba komunálu tam dochází k nějakým změnám a vylepšování, že cítím, že třeba tady v Praze jako velmi silně Piráti začali působit, a vlastně z toho titulu, jak já jsem dřív vnímal Piráty, že fungují dobře jako watchdog, nebo nějaká jako strana, která hlídá ty věci, a najednou jsou tady u kormidla a fungují v rámci toho, řekněme, velmi dobře, jak vlastně funguje komunál v Brně, nebo jakým způsobem jsou Piráti tam. No pozor, já si nejdřív přihřeju trochu polívčičku, a pokud to Janek Rubeš sleduje, tak ho zveme do Brna na Honest Guide číslo 2, protože tam přibyla nová čekárna na tom dolním nádraží a je naprosto nádherná, moderní a úžasná. A jsme moc zvědaví na to, co si o ní bude myslet případně. Ale my mu když tak pak zavoláme, že jste někdo měl číslo na Janka. Já mám, ale zavolám potom. Tak jo, dobře, výborně. To jsou ty kontakty. A co se týče komunálu v Brně, tak jak asi někteří ví, někteří ne, tak my jsme tam také v koalici s ODS, ČSSD a KDU-ČSL. A my máme vlastně v gesci odbor majetku, odbor vlastně IT a odbor kultury de facto. A pak samozřejmě i to naše participativní rozpočtování a vlastně tu participaci obyvatel, což si osobně myslím, že je jeden jako z největších úspěchů vlastně brněnských Pirátů, konkrétně teda Tomáše Koláčného, který to právě v minulém období jako sám de facto jako vlastně radní, jediný pirátský radní tam, tak celý nastartoval, a teď mi neustále lidi píšou, jestli jim nemůže poslat nějakou prezentaci o tom, že to chtějí rozjet i u nich ve městě. Byl vlastně první jako v tom Brně, kdo to rozjel, což si myslím, že je úplně úžasný. Takže v tomhle ohledu komunál Brně nám fungoval už jako dřív. A teď tak je tam samozřejmě spousta projektů, to je vždycky, že
to, co nastartovala už minulá koalice a ta před ním a tak, tak se na ně navazuje. Tam samozřejmě spousta problémů, který se musí řešit. Teď budeme mít poměrně asi vášnivé zastupitelstvo zítra právě, jelikož se řeší vlastně sociální oblast, kterou jsem tak nějak na svá bedra, dokud tam vlastně budu, ale i potom tam budou lidi, kteří na to budou navazovat, vzala já. Je to samozřejmě hodně citlivé téma, zvlášť právě v koalici s ODS, nicméně my jako vždycky říkáme, že bez nás... Naskušená tam zrovna nějaká... Michale, jestli můžeš jenom oživit počítač a nebo vypnout televizi. Zrovna tady máme zrovna nějakou reklamu na... Ne, dobré, doporučuju. Tak máme komerční vlog teďka. Jo, jo, já za to nás vypnou, ne? Já doufám, že ne. Tak je to jako lepší. Tak děkujeme. A jo, sociální projekty. Ale nechci to tím samozřejmě pouze obhajovat. Hodně lidí ví, jaký jsem třeba měl názor na tu koalici a podobně. Do toho nebudeme zabrušovat teď. Nicméně prostě mě teď nedávno v jedné debatě jeden člověk řekl, že my jsme vlastně nějaký to svědomí koalice. A je prostě faktem, že ta sociální politika by byla mnohem jinde a vlastně nevím, počty bytů, které se dávají třeba na ukončování bezdomovství, kdybychom v té koalici prostě nebyli, bylo by to vlastně nula. To si troufnu jako odhadnout takhle i bez věštecký koule. Zatímco to, co tam tomu přinášíme my, třeba těch 60 bytů, které se mají uvolnit teď, je sice málo, je to méně než předtím, ale musíme pracovat tím, co jakoby máme, a já oceňuji kluky, že to vlastně obhajují i tak, že prostě jsou ochotní, když to, jak řeknu, do koaliční krize kvůli tomuhle tématu, a myslím si, že je důležité, aby lidi, když tak řeknu, směřovali ty svoje otázky a vlastně i ten velice spravedlivý a jako legitimní vztek na ty správné strany, který právě to naopak chtějí zabít. No. Teďka vlastně, že to jsme zabrousili někam k těm referencím, co tady Piráti mají vytvořeno, jakým způsobem pracují. Já si myslím, že je důležité ještě podotknout, že se odehrává ta debata i online, že vlastně v téhle streamované diskuzi můžete klást i vaše dotazy. Tak já bych se ještě podíval, co nám tady zrovna naskakuje. V podstatě máme dotaz číslo 1. Programu máte mimo jiné podporování moderní infrastruktury, co si pod tím máme představit. To jsme vlastně na to v zásadě odpověděli, že jo, tam nějakým způsobem... To jsou ty vysokorychlostní železnice vlastně, ale samozřejmě to souvisí i se sdílenou ekonomikou a vlastně různé sdílené taxislužby, bike sharing, car sharing a podobně, protože tahle legislativa se vlastně ještě na evropské úrovni úplně nevyřešila a všechno si to řeší národní státy, ale pak se zavádějí ne úplně dobré precedenci často, což my třeba v Brně zažili. Sice nám teda ten vlastně nález soudu, jakože co nám zakazoval Uber, tak byl stažen, nicméně Uber se tam prostě nevrátí, že jo, protože má tam hrozně nejistou pozici na trhu a prostě do toho jít nechce. Což si myslím, že je škoda, teď nemluvím o té konkrétní firmě, jakože mi vadí, že tam není nebo tak něco. Mně spíš o ten princip, že někde v republice to jde, někde ne, někde jinde v Evropě jde něco úplně jiného, a proč by to nešlo nějak jako sjednotit rozumně. Tak na to se určitě jako chceme zasoustředit taky, protože to je právě o tom moderním pohybu. Ne, aby každý byl prostě v tom svém jednom autě jeden člověk, ale aby se pracovalo i s dalšími alternativami. Což neznamená, že chceme někomu, když tak řeknu, brát auta, jo? Ale chceme dát těm lidem i jiné možnosti. A statistiky, zkušenosti říkají, že ty lidi, když ty jiné možnosti mají, tak si je často prostě vyberou, protože no. Jo. A jako vnímám to tak, že tady asi odsud těžko budeme vlastně nastavovat nějakou řekněme, opozici Iberu a jiným jako moderním službám, ale z pozice Evropské unie už to nějaký smysl dává, že to je vlastně síla, která se ukazuje, že umí prostě došlápnout na ty největší hegemony. Teďka jsem si nějak četl zrovna o té pokutě pro Google. Jak vlastně, jakým způsobem takhle vnímáš tu důležitost, nebo spíš bych se zeptal, jaké jsou teďka vlastně nejpalčivější problémy, které by se v rámci Evropské unie dali řešit třeba v případě tady těchto sdílených služeb, Airbnb, Uber a tak dále? Myslím si, jestli se otázka směřuje, nebo no, jestli nejpalčivější problémy jsou, že není ta legislativa. No jasně,
A jestli se teda daří nějak to synchronizovat a jestli se daří jako by tyhle věci postihnout v tom evropském měřítku, no? No, ono by se dařilo, kdyby to někdo zkusil, ale on se tomu právě vůbec nikdo nevěnuje, protože samozřejmě je to do nějaký míry trochu kontroverzní téma, že jo, protože když se řekne sdílená ekonomika, tak spousta lidí z tebe udělá komunistu prostě, jo, a tak, takže hodně lidí se toho tématu bojí, nicméně to je prostě otázka progresivnosti, ne nějakého ideologického rozřazení na levici nebo pravici. A je potřeba se tomu postavit čelem, no. A to si myslím, že Piráti umí. Jo, se toho nebát. Já teda se omluvám, že vlastně jsem si říkal, že i nějaké kontroverzní téma, ať nehladíme psa jenom po srsti, ale říkám si i, jakým způsobem tady proběhlo, protože zrovna teďka jsem jako plný kauzy s odpočtem elektroměru a věcí, které mi přišly jako naprosto logický a v zásadě asi to udělalo velkou kontroverzi právě protože není dost často ta možnost to dovysvětlit a není možnost ty věci prostě použít nějak argumentačně, tady ten prostor máme, takže dá se ty věci vlastně nějakým způsobem obhájit. Můžu to jenom dodat, no. Ten s těmi elektroměry, tak hodně lidí právě říkalo, že je ten problém ta naše nevyhraněnost právě, jestli jsme teda levičáci, nebo jestli jsme pravičáci, nebo co teda jako jsme. Ale mě ten argument vlastně té data-driven policy, že prostě zakládáme naši politiku na datech, nepřijde tak, řekněme, invalidní. Protože samozřejmě nemyslím si a nebudu tvrdit, že levopravý spektrum je přežitý, není. Nicméně, já to třeba jako ráda aplikuju právě na to ukončování bezdomovectví v Brně. Třeba, když tak řeknu, ten čistě pravicový pohled a nápad byl, tak to udělejme jako prostupné bydlení a zásluhovost a tak. To nefungovalo, to se prostě už zkusilo a nefungovalo to. Teď se zkusil ten nezásluhový systém, ten vlastně dosti levicový, prostě dáme jim byty nejdřív a pak až se uvidí, rapid rehousing, housing first, a ten fungoval. Ale to přece neznamená, že musím být levičák, abych podporovala housing first a rapid. To jenom znamená, že podporuji něco, co funguje. Na tom přece není jako nic ideologického ani špatného. A tohle takhle si myslím, že by se dalo dělat spousta věcí prostě dle těch dat. A na to bych chtěla, aby se lidi trošku zvykli a aby si uvědomili, že to je v pořádku. S tím popasovat. Naprosto. No vlastně na to dneska naváže tady Marcel Kole, který bude přes hodin mluvit i o otevřených městech a rozklikávacích rozpočtech a tak dále. Což já teda vnímám, že to je přesně ta agenda, která mi přijde zajímavá a progresivní a reaplikovatelná je vlastně dál nahoru vůči Evropské unii. Nevím, kolik máme času, nevím, jestli už zrovna, že víme, ještě pořád nějaký čas máme. Já bych se teda ještě podíval, co nám tam teďka naskakuje za dotazy. Když tak samozřejmě můžeme dát prostě někomu z publika. Jo, tady máme i živé publikum. To určitě, to určitě můžeme tak říct. Publikum first, zajímá teda někoho? No já bych spíš pak jenom doplnil nějaký infrastruktuře, protože když už jsem se urval a podíval jsem se na psaní programu pro pirátské parlamentní volby, pro eurovolby z hlediska dopravy infrastruktury. Až dopravní expert. Taky kandidát na 22. takže... ale každopádně něco o tom programu vím, když jsem ho psal. Co se týká té infrastruktury a vašeho dotazu, třeba jak to funguje v komunále, ono to často nefunguje, protože vy máte různý správce. Město sice vypadá jako jeden organismus, ale je to komplexní síť, která má vrstvy. Jako mají zlobří vrstvy, tak město má vrstvy. A často patří různým lidem, respektive různým organizacím, tady když se důvod, že proč tenhle jste moc chátrá, je, že magistrát si nemůže nic dělat. To není město, to nás nemoc, to je SŽDC. Stejně tak, jakoby silnice můžou patřit v rámci jednoho města kraji, státu, když je to třeba dálnice nebo dálniční obchvat, a městu samotnému, ulice. A nebo dokonce i soukromý vlastníkovi, když je to třeba příjezdová cesta. A vy narážíte na to, že liniová stavba prochází z bodu A do bodu Z, body B, C, D až M, který jsou různých lidí. A co se týká Pirátů, tak my jsme vlastně aplikovali tu naši mentalitu ajťáků na dopravu. Si myslím, že máme celkem dneska silný tým vybudovaný právě z hlediska dopravy a infrastruktury. Protože právě používáme to síťové myšlení a uvažování, který těma s tím lidem, který uvažují diskrétně, ale jak se to řekne česky, matematicky se říká diskrétně, to znamená, že oni vezmou jeden bod a říkají, tady to zlepšíme. Autobusák v Brně je hnusnej, vyměníme ho. Ale vy se musíte dívat na to železnice jako na síť. Železniční uzel Brno, když už jsme u tohoto Brna, tak to je zase velká diskuze, která se vždycky vystřelí do veřejného prostoru a řekne se, posuneme nádraží, necháme nádraží, posuneme nádraží. A ta debata se vede už asi 150 let. Jo.
čemu je dobrý? To znamená, má tam být nákladní doprava nebo ne? Má tam být osobní doprava nebo ne? Má tam ústit vysokorychlostní železnice, o které jsme se bavili? Asi jo, ale z toho by mělo vyplynout funkce nádraží a jeho umístění. Protože jestli zrušíme, tím, že bychom posunuli nádraží k řece, zrušíme jeho nákladní funkci. Tím pádem zase zamezíme tomu, aby město bylo zasluhované do centra železnicí. Chceme to? Asi ne. Jo? A protože pak vždycky někdo přijde a hodí do toho vidla s tím, že třeba právě se ozve Združení nákladních dopravců, že hej, vy byste nám zrušili přesně způsob, jak bychom mohli zavážet město jiným, než, jiným způsobem než kamionama, tak se tato debata vrátí do bodu jedna. Jo? Stejně tak kanály, zase, že by tady byly změněny ty kanály, velké téma od doby Karla IV. Našeho pana prezidenta, že jo, téma kanál Dunaj nad Labem. To je taky evergreen, který vždycky vyplává někde a pak zase zmizí a už asi třeba povědět moc dlouho. Pojďme, mluvíš krásně. Já jsem to na něj otočila schválně. A to, no, to bude třeba prostor pro odpověď. Takže ještě pro jsem měl zvíct nějakou otázku na naší předsedky. Co se týká té dopravy infrastruktury, my si budeme muset vybrat, protože nemůžeme investovat do všeho a těch peněz bude spíš méně než víc. Takže pro tebe ta osobní srdcovka, nebo jde jinak, jak se dopravuješ do Bruselu, jak se dopravuješ do Prahy do Bruselu? No, teď jsem jela do Štrasburku autem a bylo to strašný. Protože jsem řídila sama teda, jo. Jako, no, já jsem jela s dalšími lidmi, samozřejmě, car sharing, ale nikdo z nich neuměl řídit. Takže jsem musela těch 10 hodin odřídit sama. A to jako je hodně náročný. Je to 10 hodin autem? No, samozřejmě s pauzami takými těmi, aby se člověk protáhl. Jasně, ale jsou povinný, nebo by povinný být měli, no. No. No to si já nedávno, ale do Bruselu jsem se teda zatím vždycky dopravovala právě letadlem a Marcel mi, právě náš lídr Marcel mi kdysi říkal, že tam my jako mladí prostě jeli na nějakou demošku vlakem a že už to nikdy nechce zažít, takže musíme to zlepšit, abychom mohli tím vlakem, tak já jako vlastně nechci jít letadlem, že jo, protože jako já jsem docela hodně citlivá na jako to klima a na téma celkově klimatu a uvědomuji si, že zrovna lítání je jedním z těch největších jako problémů, který teda dělají ty individuální jako lidi, že jo. Se říká, že prostě jo, brčka jsou pěkný a tak, ale pokud chcete mít nějaký dopad, jako vy sami teď hned, tak jsou jenom dvě věci, které mají nějaký význam a to je přestat tolik lítat nebo úplně to omezit a přejít komplet nebo aspoň částečně na rostlinnou stravu. Takže to lítání je problém, no, ale nemám alternativu. Tam je jenom, hlavní důvod, proč je letecká doprava tak výhodná, je, že mají zlevněný kerosin, že vlastně to palivo je, se dá nakupovat výhodně. To není zdaněný, no. Není tak zdaněný a myslím si, že když do toho z toho řízneme, tak se dočkáme dalších pospíšilů, který budou začnou křičet, že... Jo, jo, já už jsem tohle v debatách zaslychla, no, to je... Ale bude to nutný, jak říkáš, bude to nejsou. Já teda ještě k tomu tématu dopravy, myslím si, že jestli jsem z toho dobře pochopil, proč třeba volit Piráty do Evropského parlamentu, je ten, že nedá se ty věci řešit lokálně a separovaně, ale musí se nastavit nějaká jako plošná koncepce, která nás potom propojí se světem a budeme moct v rámci dopravy fungovat lépe. Takže myslím si, že tohle si beru já jako přesně ten tak, důležitý moment. Když se dělá spolu, tak to vždycky prostě je lepší. Aby se vůbec vyplatilo jít k volbám a jakože víme, že v těch průzkumech ty odhodlání spousty voličů jsou komplikovaná, tak myslím si, že je důležité dát ty pádné důvody, aby se lidé zvedli a vypluli k volbám společně s Piráty, tak tohle mi přijde zrovna jako za mě osobně jako dost důležitý moment, prostě měnit koncepci někde od míst, kde to dává smysl. Řekl jsi to krásně. Tak děkuji. Tak to teďka na nás bliká světýlko, že už možná končíme, takže já bych možná se ještě zeptal, jestli nějaký poslední krátký dotaz a jinak už bych asi poděkoval za účast a za tady každopádně Markétě za skvělou debatu. Nikdo se nehlásí. Tak my vám moc děkujeme, loučíme se z prvního dílu Klubu Evropa a budeme se těšit na další, která začíná nedlouho. Držte to v patrnosti, připojujte se dále a budeme se do vás těšit.